Sparta. Peťo, co to provádíš? No, dělal jsem party na zahradě. A všichni už odešli a zůstali tady jen taková malá holka. Přemýšlím, co s ní teďka. No, Data si myslí, že Gerhard není špatný. To je nějaká simulace rakouského sklepa? Nebo co to je za hru? No, mohli bychom jí něco postavit. Teď zamknem. Jarosku, prosím, jdeme, postavil se. Hele, můžu mít jednu otázku, p***e, jenom? Co se vám líbilo nejvíc na letošním Pragofestu? Tak u mě teda Kraftkon. Ne, ne mě, vole! Proč mě, vole? Budeš tam ty? Já jsem nebyl čtvrtý. Jsi boss, vole, sadnej, vole, to tvůj projekt, vole. Ne, to je peklo. Dobrý, ještě vylez, nemusíš to. Ráda. Ať vyhraje Teran. Díky. I love gaming! To je trapný, prosím. Hraj figurku, bavíš. Raz, dva, raz, dva, hej, hej, hej. Nejlepší je právě, když děláš rozhovor s nějakým tyjo slavným StarCraft hráčem a zjistíš, že ti furt vypadává ten jenom. Moment, some technical problem, sorry. One more time, please. Jsem rudý jak prase, tyjo, a ty pekno. Čečen z hrad Češi, vole. Ne bomby! Každá bomba. Pořád nulu. Ty jsi ještě neminul ani jednu bombu, tyjo. Banán nepotřebuješ, ale to je povod. Ty jsi banán, vol. Cože? Ty jsi banán a bude jde. Tak tím jsi to nahnal, tyko. No, tak jako já jsem si chtěl na ně zúčastnit, vole. Tak jsem se dávaj na ostatní zranu. Takže 235 máš, jo? To je dobrý nebo? Když by ti rovnou říct, že na vítězství to nebude. Jaký je to data disk, nebo co se hraje? Hard to the small. 4, 5, 6. Zpomalíme se, zpomalíme. Výborná práce. Můžeš nám ještě odsud svůj techniku? No, dolů a pak nahoru. Výborně, výborně, výborně. Jako myslím, že se to vyplatilo. Ta druhá část je těžší trošku, ale o to důležitější. Jo, takže jsi šetřil, jsi si trochu síle. No, tomu jsem to pouštěl samotný. Běž, běž, běž. A tak, ještě to ohodnoť. Já jsem tady neměl ten ten výsledky, jak bys mi jich dal pro býtí. Víte, jenom v okazí řekne, že dám frýzovi. Každý tady asi propotil, ne jedny, ne dvoje, ale troje trenky, nebo kalhotky, nebo možná nic. Těžko říct. Je to škoda, Typhoon vedl po té původní mapě, ale na těm kralosti tím, že se rozhodl. Teď ještě Typhoon se snaží zahrát. Můžeš. Tak a máme to po konce. Po dnešním dní konečně víme výsledky. Kubej, kolej, kubej.
Rád si točíš lidi, když vyjdou z hajzlu. Přezdívku DB2E DB velký velký D malý Y. No tak na velký malý písmena nehraju, jenom mě řekni DYBEE. Jo, DB, jo, to chápu, no. Ještě? Líp ten zvonek nikdo nemohl točit. To byl perfektní záběr na zvonek. To, jo, to byl dobrý dip. Dobrý, dobrý, jo, jo. Ne, pardon, pardon, budeme zvonit. Ne? Jo, my furt budeme zvonit. Zvoníme. 2010, že? Formule tam byly. Flunkere. To je Skrillex. Jo. To je v prděli, zkus to. To je těžko, že? Zkus to. To je jako byla promaj ženská, ale zkus jít podél, co nejvíc podél stěny, jo? Ne, ne tam tím směrem, ale tam tím směrem co nejvíc, jo? Tak věřím. Potom mám metro aplikaci Facebook. A potom mám ještě mobil. Takže to vždycky pípne prohlížeč, pípne metro a pípne mobil. A takhle za sebou. Což teda pěkný sociál. Prosím. Čas 17:16 a nejde internet.
úspěšný den. To sotva. Jdem. Čau, já jsem Arby a čau, jsem Senka, vyzvat Hrdina. Kupuješ si skóre? No, občas. Co je lepší skóre? Můžu si podělat skóre, když mám čas. Tak to je dobře. Ale moc vám to nepřeju. Kodečku. Tomu říkám pečení. Čau! Dostaneš. Konec slepu, ty vlastně! Ježišmarja. Jseš v pořádku? Pojď sem, prosím tě. Jseš OK? Takže možná bude modrá. A je to modrá, může pro bílé. V tom bole. 150 bez dvou čárek s jednou čárkou.